No, myslím, že něco takového, no. Jsme dobrý, že už tady do stínu. Když jakoby to nejslabší způsobí, má právě toho řečitele, to mi udělá osud. No, mi udělá osud, takže si myslím, že... Dva. Tři. Čtyři. Pět. Pojď. Pojď. Ský. Sedm. Máte chlapy, máte. Pojď. Krása. 9. Pojď. Krása. Výborně. Pojď ještě. 10.